Co? Ne. No ano, máme málo lidí, ale jestli je kazím poprvé venku z lampy, nezná ještě pravidla džinu. Vy máte pravidla? Měla bys doufat, že máme. Bez nich by byl na ulicích příšerný zmatek. Tam u džinu platí první pravidlo, splňte přání jen tomu, komu se to nabídlo. A tím druhým zas připomeňme si, splň přání v pořadí raz, dva, tři. Třetí pravidlo stejně logicky zní, jen tak si přání splníš, hub do lampy. Každý džin musí vědět, jak se chovat má. Co dělá, to hlídá strážce džinu, a to jsem já. Jen já, seržant Fis, chlapík, co má říct, svým na koberci služebním jsem vlítl ta říct. Jste činové a nejste hloupá strašidla, tak dodržujte přesně má pravidla. A teď, když mě omluvíš, musím najít kazíma a naučit ho pravidlům, než se nám to vynkne z ruky. Ale já ho musím dostat do lampy a doručit do zámku, než začnou oslavy. No, v tom případě by si mohla být mým zástupcem. Zástupcem? No, tak fajn, parta. O, jasně. A jak ho najdeme? To uvidíš, partačko. Úkol splníme a džina najdeme. I do uliček mrknem, jsme orlí oči dvě. A budem se chovat jako detektiv. Stopy najdem, nenajít je, to by byl div. A podle činu najdem svého džina. Co kliďanko si kašle na pravidla. Chovat se neumí, tak to smůlu má. Co spáchá, to vidí správce činu. Ano, a to jsem já. Dvojka Sofie Fis, dva to mají říct. My víme, co nám teď velí předpis. Čin, který zlobí, musí na školu. Těch pravidel je 200 fura úkolů. 200 pravidel. Co by pak umět měl? No, popravdě. 245 činům věří svět. Dík pravidlům, dík pravidlům.